Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a tohle je R-Comic a vítejte zpět u hry The Last of Us 2. Vážení přátelé, jste zvyklí, že se při intru pohybuju, nicméně v tuhle chvíli to tak není úplně ideální. Každopádně v minulém díle jsme několikrát umřeli a mysleli jsme si, že narazíme na Tommyho, ale bohužel, vážení přátelé, narazili jsme na Jesseho. Je to velice zvláštní, protože samozřejmě já jsem plně očekával, že konečně Tommy vstoupí do našich řad, nebo já se přidám k Tommyvu, nebo něco tak podobně, ale bohužel nepovedlo se ani jedno a samozřejmě máme tady Jesseho, který nás stopoval už z našeho původního tábora a já vám úplně nevím, co si o tom teď mám myslet. Každopádně v tuhle chvíli tady máme soubojový systém. A OK. Oni to vidí. Fajn. Já se musím dostat sem tady za tuhle nádheru. Dobře, možná budu schopen tuhle tu sejmout. Dobrý. Jesse, sejmul si ho? Neříkej mi, že ti utek a že se teď dostaneme do gunfightu. Žádný gunfight. Fajn, dobře, ten borec na to absolutně nereagoval, byť mě musel vidět. Musel mě zatraceně vidět a díky tomu se dostáváme ještě do druhé fáze. Opět hezky, krásně kolem. Dobře, Jesse ho neviděl, je to idiot, je to absolutní idiot, naštěstí. Fajn, dobrá. Jinak v minulosti jsme zlikvidovali spoustu vojáků VLF a samozřejmě pořád a... jdou po mně, výborně, díky, dobrá rána, Jesse, dobrá rána, já si tady tohle to samozřejmě vezmu, máme plný lékárničky, s čímž nejsem úplně stotožněn, protože si myslím, že by se ke mně ještě jedna, dvě vešly, nebo minimálně bych za to byl velice rád, fajn, OK, tak jo, kde máme dalšího nepřítele? Schovat se a poslouchat. Dobře, Jesse nasednul do tohohle z toho auta, který jsme měli sebrat. Okamžitě tam nasednu taky. Fajn, nasednou do auta a vypadneme odsaď. Je potřeba odsaď vypadnout, stará dobrá Toyota. Fajn, jeď s tím Hiluxem, okamžitě. Prázdno. Tohle to nebylo dobrý, tohle to... Dobře, tohle to taky nebylo dobrý, naštěstí je tady spousta munice. OK, jedna jeba. Dobře, jde další. Samozřejmě to nestartuje, musíme projít tady tohle tou kritickou událostí. Mrd ho do hlavy, díky bohu. OK, ten je po něm, ale dostali, nepřítel dostal možnost, samozřejmě. Dobře, sejmou to. Proč zatraceně ne? Proč ne tímhle tím způsobem? Tohle z toho do palice ne. Netrefil jsem ho, samozřejmě nám tohle to nedají zadarmo a budeme muset střílet přes přední sklo. Tohle to není vůbec jednoduchý, jedna rána. Dobře, přebíj si to, Ellie. Naštěstí a díky bohu máme bezpočet munice, můžeme pálit jako diví, tohle je zatracená Amerika, myslím si, že tohle se cvičí v každý policejní škole, když se podíváte na policajtivity, tak to tam najdete, takhle přesně střílejí americký policajti přes své přední sklo, prás, dobře, jeden jde dolů, tady tebe jsem do hlavy netrefil, tebe potřebuju sejmout, ještě tady máme jednoho idiota, OK, tomuhle tomu borci se podařilo samozřejmě chytnout řízení, a ten na korbě je mrtvý, nebo minimálně sražený, nebo něco takového, dobře. Končí to nehodou. Nelíbí se mi to, končí to nehodou. Tamhle začíná hořet a samozřejmě jsme přilákali z největší pravděpodobností spoustu pozornosti, což není fajn. Další idiot přímo před náma, dělej. Dobře. Nebudeme střílet. Dobře, budeme muset začít střílet, ale pořádně přesně. Tohle není dobrý. Nech mě, vypadni odsaď, byť jsem imunní, tak samozřejmě nepotřebuji být. Díky bohu, zaplať pámbu za tohle sto. Tohle sto není nejideálnější způsob toho, co máme dělat. Shit. Ne, proč je tady zatraceně tenhle humusák? Prostřílet ho na sračky, díky bohu. Fuj, dostáváme se do další super akční scény, ale Naughty Dog, já jsem tohle sto samozřejmě čekal, ale tohle sto je moc. Tohle sto je kurva moc. Ne. Fuj, s tímhle s tím rozstříleným hnusem, musíme se dostat ven. Samozřejmě teď už se v tuhle chvíli se pohybuju, nebo se nepohybuju. Ne, nepohybuju se, moje dveře tam nebyly, proč jdeme tady tudy? Zapluli jsme hodně hluboko. Fuj, naštěstí, zaplať pámbu, Ellie mu umí plavat, Joel to v minulosti naučil, to samozřejmě víme, ale tohle to bylo super akční. Tohle to bylo zatraceně super akční a proč zatraceně ne, víte co, mám to rád. A navíc máme společníka. Máme zatraceně společníka, takže už se necítím tak sám. Díky bohu! Okay.
Fajn. A kudy kam teď? Kam se to dostáváme? Dina! Sleep won't take care of. We should get inside. Yeah, okay, come on. Easy. How'd you get past Maria? I had to sneak out. My friend's problems are my problems. I heard you're sick. Oh, it's just a stomach thing. Come on. Let's sit you down, huh? Ne, je to určitě tvoje dítě. Jesse, čekáš dítě? So when did you leave Jackson? Day after you. There was bad snow when I crossed into Oregon. I've been doing 18-hour stretches for the past 2 weeks trying to catch you. Ailey celou událost velice špatně nese. Evidentně jo. With me? Yeah, I'm good. Okay. Anyway. A dostáváme se do další retrospektivy, kdy máme vzpomínku na tom, kdy jsme šli s největší pravděpodobností lovit. Řekl bych, že tohle to musí být lov. Okay. What's going on? Nothing. Why? I can tell when you're off. Just got some stuff on my mind. You let me know if you want to talk about it. Okay. No tak Eli, mluv. Promluv, Eli. How many? Just a handful. Fajn, můžu se taky podívat? Já bych se taky rád vystřelil s tý M14, prosím. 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 Jednu pro mě. Puč mě tu krásku. Tahle holka pamatuje válku ve Vietnamu. Oh yes, a přesně tohle co jsme chtěli. Tak, namíříme. Puš. Oh yes, a přesně tohle co jsme chtěli. Černou ceduli. Moment. Nevidím černou ceduli. Tak asi tak to bude tohle, ne? Fajn, chápu, balistická křivka, nejsem na to, respektive takhle, jsem na to zvyklý, ale neočekával jsem, že tady bude, takže zkusíme namířit tady v tomhle tom směru, tenhle to by mohla být ona vejška, výborně, doprostřed O, takže jsem nedával pozor, samozřejmě, běží nám sem ocásek, tohle to šlo stranou, prázdno tam, nádherná práce, další rána, OK. Tohle to by nám mohlo fungovat, máme tam ještě nějakýho adepta, dobře, ještě jeden adept, tohle to šlo do hajzlu, ne, trefil jsem ho. OK, teď si trefit zatraceně to O, takže si myslím, že by to mohlo být nějak takhle, to byl hit, nebo zatraceně nebyl, fajn, dobře, musíme, tak zkusíme ještě třeba takhle, tímhle s tím křížkem, yes, je to tam, tohle to byl 100% hit, musíme přebít. Dobrá, ještě něco dalšího. Oh yes, můžu níst svojí M, no svojí úplně ne, ale Tommyho M14. Ho. Výborně. They do the same routes every year. Like a migration or something. What's that about? Well, when the barometric pressure reaches a certain temperature, shit, I don't fucking know. Já úplně nechci tady do tohle z toho zasahovat, ale musím uznat, že tohle to jsou věci, které se opakují víceméně z Days Gone. Myslím si, že tady jsme na větší vzdálenosti, takže to bude tenhle ten křížek. Ne, nebude. Samozřejmě, že ne.
takže ještě tenhle ten, fajn, prázdno, tohle to už byla příjemná rána, tahle byla fajn, ty se pohybuješ trošičku sem, předsadit, výborně, skvělá práce, vystřílel jsem trošičku víc munice, než jsem samozřejmě chtěl, ale myslím si, že jsme všichni spokojení, prázdno tam, nazdar příteli, tohle to mě baví, tímhle s tím bych se mohl živit, myslím si, že všichni by byli spokojení, předsadit, skvěle, viděli jsme, jak tam dolítla holka a neříkej mi, že to je všechno. Ještě pár by se jich tam pohybovat mohlo, ne, Tommy? Dobře, já si přebiju, aby jsem byl plně vybaven tady na tuhle tu naší ostřelovačskou práci. Fajn. Ještě někdo někde se tu pohybuje? Ještě někde něco? Dobře, já vystřelím do toho auta. OK, zvuky lákají ven, výborně. Takže doufám, že jsem někoho přilákal ven. Ale odkaď mají líst ty šulíni? Odkaď mají za... Oh, tady ho máme, šurdu, pojď si, příteli. Vedle. Tohle to už byla hezká rána. Tohle to už byla hezká rána. Dobře, kde jsou? Kde jsou? Oh, tohle to je blízko. Tohle to je blízko, tohle to se mi nelíbí. Radši bych měl na sobě ten tlumič, popravdě, nebo ne na sobě, ale na té zbrani. Dobře, kam se mám koukat? Nevidím přesně, kam se mám koukat. Dobře, to bude asi tamhle nahoru, že ano? Přesně tak, tak jo, tohle to už bude ta vzdálenost, na kterou máme mířit. Prásk, double kill, výborně, oh wow. Další rána, naštěstí trošičku tady tohle to, tomhle tom se vyznám, výborně, huhuhu. Já jsem král ostřelovačů, já jsem zatracený král ostřelovačů, tohle je fenomenální. Neskutečná škola, neskutečná škola. Dobře, máme tady ještě jedno adepta trošičku nadsadit. Omylem jsem si přepnul míření, ale každopádně on se nám mezi tím zastavil, takže prázdno tam. Nádhera! Ještě něco? Takže přebíjíme. Já doufám, že je. Každopádně tady v těchto z těch chvílích vidíme, kolik Ellie dostala v podstatě, nebo kolik do ní bylo věnováno energie. A kde se všechno naučila? Ne. Ne. Já jsem tu M14-ku moc chtěl. Skutečně jsem tu M14-ku moc chtěl. Každopádně dá se předpokládat, že tady nás někdo napadne. Nothing to worry about. Well, I'm sure there isn't. But if you don't talk to him, he's gonna think something's wrong. I'd talk to him. Well, you have to do more than hi and bye. Okay, I will try. Dobře. Myslím si, že bychom měli navýšit úroveň naší konverzace s Joelem a zejména kvalitu našeho dialogu, jen co je pravda, jen co je pravda. Nevím, co se před dvěma lety přesně událo, nevím tedy, na co to mi přesně naráží, ale uvidíme. Dobře, fajn. Tři koně, že ano. Byly tam tři koně. Já jsem to viděl. I see you haven't gotten around to changing the string yet. I didn't know I was supposed to. Yeah, you'll we'll get you some new ones. Yeah. Well, there's that music store down there. I bet they got guitar stuff. I mean, that area's long overdue for a sweep anyway. I can keep watch. What do you say, kiddo? Sure. And that's our cue. A zatímco Tommy bude hrát na starých strunách, ne, pokecáme s ním, samozřejmě, že s ním pokecáme. Tommy, naučíš mě potom nějaký song? Get on now. He's waiting. Vypadá to, že díky Tommy mu právě máme možnost být s Joelem chviličku sami a pokecat s ním, takže jo, v podstatě je to takový ten uměle vytvořený prostor na, řekněme, intimní rozhovor. You
Dobře, to je všechno? Ne, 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 není, dobrý. Well, I think you're still a bit young for it. I'm a better shot than almost all of them. And I have more experience than most of the new recruits Look, who've... if you think you're ready, I trust you. Okay. Thanks. You just do me a favor and start with the shorter routes for now. You know, see how you handle them. All right. Faktem zůstává, že Ellie je asi nejpřipravenější snad ze všech. Comic books that you're into? Yeah. Tommy and I found some when we were moving through that school the other day. Did you like them? Well, you know, it's not really my cup of tea, but... Dr. Daniela Starr, I mean, she's pretty... She's a savage. Well, what she does to Captain Ryan in that death match... yeah. I mean, he definitely deserved it, but... That was a nice twist how they escaped, though. You're funny. Je pravda, že Ellie tyhle ty komiksy během prvního dílu skutečně, skutečně milovala. Tam jsme vlastně tu její závislost poznali na komiksech, nebo neříkám závislost na komiksech, ale faktem je, že skutečně Joel komiksy sbíral, aby jí udělal radost. Fajn, dobrá, se skočíme tady, omlouvám se Joeli, trošičku jsem ti tam vlezl. OK, dobře. Předpokládám, že nás tady budou čekat frýkři. Hudebně nejsou tamhle, zcela pochopitelně vidím velkou kytaru. Co jiného by to mohlo být? Oh, wow. Šerif v zeleném autě, tohle to vypadá jako německý bourák spíš, ale proč ne? Ne, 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 tohle to už zvládáme, tohle to už zvládáme. OK. Je tady ohromný propad. Jdeš se mnou. Jdeš se mnou, Joeli? Fajn, já půjdu za tebou. Já půjdu za tebou, protože samozřejmě se sám trošičku bojím. Okay, so now what? Well, if you're up for it, we can try cutting through that hotel. I'm up for it. No, já jsem samozřejmě rád, že se na to Ellie cítí, nejsem si jistý, jestli se na to já cítím, protože samozřejmě ten hotel působí, víte jak, je to hotel. A všechny hotely působí tak nějak ne moc dobře, jen co je pravda. Jen co je pravda. Dobře, vylezeme tam tady tudy? Ne, dobrá, tak tady tudy to nepůjde, ale každopádně tady někde máme u sebe aspoň nějakou pistoleros. Výborně, můžeme něco vyrobit. Ne, můžeme si vyrobit nemůžeme si vyrobit skoro vůbec nic. Fajn, dobře, pochopitelně, protože proč bychom zatraceně mohli. Dobře, jdeme dovnitř, tohle to zvládneme. Ne, nebouchat. Fajn. Dobře, vypadá to, že tohle zůstane jenom na mě. Tohle bude jenom na mě. Jdeme dovnitř do temné místnosti. OK. Nekřičet. Zatraceně nekřičet, tohle nebude dobrý. Nelíbí se mi to. Nelíbí se mi to a opět na mě dopadá taková ta zatraceně frustrující nálada. A ten pocit zvláštní. Tu live si vezmu taky, všechno si chci vzít. Pistoli do ruky, protože samozřejmě pistoli. Tohle to nepůsobí, že by bylo úplně bezpečný. Okay. Hledám, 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 ale nic nenacházím. Vezmu si kapku alkoholu, protože to se taky vždycky bude hodit. A dostávám tady relativně dost možností, nebo respektive ne dost možností, ale můžu si vyrobit. Fajn, alkoholu nemám dostatek, výborně. Čekal jsem, že alkoholu bude trošičku víc. Poslechnout. Jsme OK. Jsme OK, fajn, dobře, je mi 100%, já jsem si úplně jistý, že se tady neskutečně leknu, ale neskutečně, dobrá, otevřeme dveře, doufejme, že tohle to bude v pořádku, dají se odemknout tady odsaď, je to? OK, a je to. Nečekal jsem ani nic pochvalného, protože samozřejmě Joel, ten je takovej hold, ten už takovej prostě je. Tak jo, budou následovat. Sem, do týhle z té šatny, víte co? Já budu poslouchat a Joel bude zabíjet a samozřejmě se o mě postará, protože já jsem malá holčička, která potřebuje pomoc a záchranu a jako ne, že bych to nezvládnul, dobře, už běžím, ale přece jenom mám radši, když samozřejmě bojuje za mě někdo jiný. Ne, já... Just us. What if we run into someone? Okay,
Dobře, chápu. Joel se snaží tohle všechno maskovat. Je to pochopitelný, protože samozřejmě v momentě, kdyby lidi viděli, že jsme tady byli z nějakého důvodu bez masky, mohli by si to za prvý vyložit, takže jsme nakažený, a za druhý asi by úplně nereflektovali tu pravdu, že jo, víte co, jsme imunní. Faktem je, že Dina se to dozvěděla o nějaký čas později, to už máme za sebou taky, ale vlastně hodně pozdě. Oproti všem tady těmhle s těm událostem dost pozdě. OK. V momentě, kdy jsou tady spory, je to více než jasný. Tohle je úplně 100%. Můžeme teda dál. Tak jo. Tak jo. Budem očekávat problémy. Pistoli do ruky. Pistoli do ruky a být připravený na to, že problémy začnou velice, velice brzy. Podívejte se na to, kolik je tady těch zatracených hub, který rostou lidem z mozku. Tohle z toho vyroste člověku z mozku. Fajn. Žádnej loot. Já potřebuju loot. Poslouchat? Neslyším vůbec nic. OK, můžeme dál. Šup, nahoru, výborně, Joel nás vede, to jsem velice, velice rád, protože samozřejmě po jeho boku se cpečněji. Takováhle zatracená výprava pro struny do kytary, kurva, pro struny do kytary. Nelíbí. Nelíbí. Dobrý, ok, tohle je v cajku, tohle z toho bych si měl povodit úplně sám, protože proč zatraceně ne. Výborně, tebe chci, tebe sejmu a zabiju. Dobrý, tiché zabití, jsem rád, že to neslyšel tady tenhle ten zatracený klikr, protože samozřejmě klikři jsou vůbec to nejodpornější, co nás může potkat, uhnout. Bodnout, přesně tak, tahle šla do srdce, fajn, myslím si, že v tuhle stu, do prdele, tohle je přesně to, co jsem nechtěl, to, co jsem tušil, že se stane, že se ke mně dostane ten zatracený klikr, oh shit, ne, bude to v pohodě, tohle to zvládneme, tak jo, dát si na to trošičku víc pozor, víte co, myslím si, že v tuhle stu chvíli jsem připraven na dobře, doufal jsem, že si dokážu vyrobit ten molotovův koktejl, ale úplně se mi to nepodařilo. Rozumím tomu, tobě uchopím. Půjdeme trošičku dozadu a stealthy. V klidu, uhnout. Zabít. Přesně tak, jedna rána do hlavy a hlídat si to zatraceného. Tohle to šlo, ale nezabilo. Dobrý, OK, je po zatraceném klikrovi, to je úplně v pořádku, uhnout se. Dobře, ty si mě uhnout a pobít, pobodat, posekat, protože náš nožíček penetruje jedna báseň, výborně. OK, kde jsou, já potřebuji přebíjet. OK, nelíbí se mi, runner se mi nelíbí. Tahle rána tam šla a hop. Uhnout, seknout, bodnout a ještě jednu do žaludku a druhou do srdíčka, výborně, krásná práce, sebrat si trošičku munice, říkám trošičku té munice bych potřeboval, fajn, díky moc, moc jste mě nezásobili na takovouhle operaci, tady na tohle jsme úplně připravený nebyli, a OK, naštěstí z těch retardů padá spousta nádobíčka, který se nám samozřejmě hodí. Všechno se zabavuje. Oh, a počet kusů munice v zásobnících roste. Výborná práce, přesně tohle jsem chtěl. Hadřík už si samozřejmě nevezmu, protože proč by jsem ho měl zatraceně dostat? Moment, vidím tady fajnovky. Dobře, pálka se vždycky hodí. Pálce nikdy neříkej ne, je tady ještě něco, co bych mohl sebrat. Joely, fajn. Dobře, tohle se nepodařilo. Já to vidím. Co pak to tu máme? Tohle je v cajku. Tohle není v cajku, protože samozřejmě se mi rozbila pálka a nečekal jsem to, že sem na mě vyskočí zrovna dva.
Dva klikři. OK. Buďme na ně připravení. Dva klikři na cestě. Prásk, prásk. Prásk, dobře, je po něm, můžeme přebíjet. Výborně, Joel mě samozřejmě tady podržel v tuhle chvíli. Můžeme si sebrat další munici, jsme na tom, řekl bych, výborně. Opatrně na to. Nechme střílet Joela, ten má munice podstatně víc, než mám já. Dobře, fajn, jednu vypálím, další vypálím, třetí. Uhnout. A pálkou přes ksicht. Skvělá práce, tohle bychom měli za sebou. Vypadá to, že se sem dostávají další, samozřejmě, jeden za druhým. Uhnout, sejmout. Tohle šlo hodně stranou a co, dostáváme se do zatraceného souboje. Joel, díky moc. Dobře, a teď přerazit. Fajn, máme po pálce. Levá strana. Dobře, tohle není dobrý. Tohle kreté na potřebu. Ne, to za tebou, přestaň ho krejt. Dobře, fajn, zabil jsem někoho úplně jinýho, než jsem chtěl a došla mi munice. Ale zcela zásadním způsobem. Dobře, nejsem si jistý, jestli jsme to zvládli, doufám, že jsme to zvládli, protože já mám jeden náboj. Slovy jeden. Dobře, už jich přibývá, už je jich trošičku víc. Dobít, všechno dobít. Přilákali jsme úplně všechno, co v tomhle zatraceném hotelu bylo. A já jsem to na začátku říkal, že tenhle ten hotel bude úplně nemilosrdný. Munice? Ne, healing, ale každopádně je to free healing. Úplně ho nepotřebuju v tuhle chvíli. Víte co? Nepodívám se nahoru, myslel jsem si, že se tam mrknu. Jinak tenhle ten hotel by určitě stál za to, je to takový pěkný přírodlovecký styl. Ale soráč, vzhledem k tomu, že je to plný zombíků, úplně nejsem z toho trávit tady dovolenou. Prostě jsou hezčí místa, řekněme, na takovéto letní vyžití. Můžeme dovnitř? Ne, jdeme až po Joelovi. Vyčkáváme, fajn, v tuhle chvíli volno. Ellie, pojď. Tak jo, a pustit baterku. Další temná místnost, která se mi samozřejmě nelíbí. Tamhle z toho místo možná bylo plný nepřátel, ale... OK, lezeme, tak jo, tak já polezu na druhou stranu, ne, jsou tam trubky, nepolezu na druhou stranu, dobře, jdeme oba, v klidu, opatrně, velice lehce, easy, tohle to zvládneme, dobře, kdy prostřelí nějaká ruka skrz tady tuhle tu zeď a chytne mě za krk, nebo za tu masku, nebo mě rozmlátí, nebo Joela, nebo něco takového, budu muset ve veliký rychlosti něco klikat, fajn, skloníš se sama, dobrý, Ellie se sama, Tohle není fér, co mám dělat? Dobře, tohle to není úplně nejideálnější způsob toho, jak to dělat, ale každopádně aspoň nějakým způsobem to funguje. Nevím, jestli do něj mám... Uhnout, dobře, on něco vystřelil. Au, jau, tohle to nebylo to nejlepší, co se mohlo stát, to samozřejmě rozhodně ne. Budeme si muset vzít lékárničku a okamžitě se healnout, naštěstí se u toho aspoň částečně můžeme pohybovat. Ne, sejmul mě, samozřejmě, a teď mě rozseká, úplně na hadry. Fajn, pokus číslo 2, můžeme vyrobit molotov koktejl. Rozhodně vyrobíme molotov koktejl a v momentě, kdy ho budeme mít, tak ho budeme moct taky hodit, že ano. Tak jo, jdeme do toho. Trefil jsem se aspoň trošku. Dobře, aspoň trošku jsem se trefil. Tohle aspoň částečně zafungovalo. Tady někde jsem viděl něco. Dobře, tohle aspoň částečně trocha munice. Prázd go tam, protože samozřejmě puška, že ano. To hajzlu. Skrovený sráči, odkud jsi se tady vzal? Chcípni. Výborně, tebe ubodat můžu. Dobře, OK, tahle rána šla aspoň částečně někam. Uhneme se pro jistotu, máme tady drobný boss fight. Kde je ten šulín? Máme tady healing. Dvě rány do... Dobře. Umlátil mi Joela. Neumlátil. Prolezdí. Dobrá rána do ksichtu, jedna rána do ksichtu se počítá. Au, tohle byly spory, které jsme samozřejmě nechtěli na sebe dostat. Kde seš ty hajzle? Tahle šla do hlavy. Do čeho na ně mám střílet? Fajn, OK, já mám stejně poslední náboj. Tohle to šlo úplně do hajzlu. Ne, dobrý. Už jsem si vážně myslel, že je po mně. Možná mě hra nechala vystřílet veškerou munici, aby jsem se musel zatraceně snažit, ale tady tenhle ten šulín oblezlej těma prašivkama byl... Vážně udatným soupeřem.
Nemám vůbec nic, všechno mi došlo. Za tu trubku se omlouvám. Fajn, OK, ještě tady jsou nějaký zbytky. V tu chvíli si můžeme vzít. Dobře, přebít. Pro jistotu přebijeme, ať jsme plně připraveni, protože samozřejmě, když tu byl jeden, můžou tu být i dva, nevím, v jak velký stádium tohohle z toho rozkladu, nebo řekněme, ty infekce musí v člověku být, aby se z tebe stala taková jedle, jakoby humus houba chodící, ale fajn, Joel tohle stará na stranu, protože je to velikánský silák, jak jsme na tom ještě s pistolodí. Myslím si, že tu si taky samozřejmě dobít můžeme. Skvělá práce, Blue 3 nás úplně netrápí. Doufujeme, že to bude v cyklu. Ne, je to další velká hala, která pro mě ne, na mě nepůsobí úplně nejlépe. Uznávám. Fajn, když jsme si sundali tu masku, ani jsem si nevšimnul. OK, co je tohle za místo? Je to posilovna. Ano, je to posilovna, OK, fajn. Nechal jsem se trošičku zmást, myslel jsem si, že je to něco mnohem, řekněme, víc bizarnějšího a dekadentnějšího. Správně, Joeli, něco mezi nima skáče, ale víš, jakoby skutečně to bude na té přátelské úrovni. Odhaduješ to správně, protože si myslíš, že Ellie je heterosexuální, no ono to tak úplně není a ty by si proti tomu neměl bojovat. Fajn, další dveře, otevřít. Říkám otevřít další dveře, Joeli. Ne, OK, dobře, jdeme úplně jinudy, než jsme původně měli jít. Tak jo, nožíkem vypáči tyhle z ty dvířka a dobře, já se tam protáhnu. To samozřejmě dokážu, že ano. Vypadá to, že v tuhle chvíli to bude jenom na mě. See what it is? Yeah. Okay. Ellie! Ah! Dobrý. Thanks. Lek jsem se jenom lehoulince. Jenom lehoulince. Hey, Joel. I think it's them. A couple that ran away last year. I think you're right. Jackson is a wonderful place, but we got tired of hearing the stories of people suffering everywhere else. We wanted to save lives. We had good intentions. We didn't make it an hour before running into a horde. Now we're bitten. We've decided we're going to end our lives instead of turning. Please tell our family and friends that we're sorry. Love, Adam and Sydney. A to je pochopitelný úděl, co udělali. Sebevražda byla asi jediné východisko. I can't take my own life. I'm a fucking coward. Oh. Dobře. Only they were immune, right? Well, let's go get Tommy and we can get these bodies back to Jackson. A tohle je lekce pro Joela, zásadní morální a etická lekce. Přesně tak. Přesně tak, teď v tuhle chvíli už mohli být všichni naživu a možná jenom Ellie by byla mrtvá a tucty lidí jako ona. Opět narážíš na svůj vlastní odkaz, Joeli. I've never met another immune person before. Have you? I could be hiding it. You do. Do you believe that? Is now really the time for this? We traveled across the entire country to bring me to the Fireflies. I had so many questions for them. Why did you pull me out of there while I was still unconscious?
because I let them run their tests. And when I saw that they were useless, I got us out of there. How do you know they were useless? Maybe if you just would have given them more time, they could have figured something out. There was no cure. Joeli, ty lžeš a víš to. There's nothing that could help these people or anybody else. I know you wish things were different. I wish things were different. Další lež. But they ain't. And we need to get these kids back to their families. Já žádnou mrtvolu na zádech neponesu. Já chci svoje struny. Fajn. Teď už konečně odpočívají bok po boku. Tak, jak to původně zamýšleli. Jesse's passed out. Hey, let me do that. He's a good guy. Mm-hmm. Why didn't you tell him? Wasn't the right time. There you go. What about this? Anything worthwhile? Actually, yeah. Abby? No. This girl, Nora. Her unit was assigned to this hospital. They were collecting supplies or something. This hospital? Yeah. What, you're gonna go now? Yeah, we have a lead. Like, at least just wait for Jesse to rest up. She could be gone by then. Ellie. We know her location. Maybe Tommy does too. Nothing. Good. Can you come help me with the door, please? Follow route 5. That should take me to the hospital. A vycházíme z premisy, že Tommy taky loví jednotlivé vojáky VLF. A že je napojen na jednotlivé vysílačky, takže v momentě, kdy my budeme lovit, bychom se měli dostat právě i k Tommymu. No, nevím, jestli tahle premisa je úplně ideální, každopádně je to jediná stopa, kterou máme. Fajn, budeme se držet teda oblasti 5, cesty 5, brány 5, upozornění, přístup do nemocnice, karanténní oblast, fajn. Dobrá, dostáváme se dál, držet a než to povolí. Šup, jsme tam, výborně. V týhle oblasti už to nebude taková legrace, jak by se mohlo zdát, fajn. Kudy kam já můžu, tady můžu sem. Mrknu, jenom tak mrknu, protože samozřejmě... Proč bych se nepodíval, že ano? Fajn, OK. Co pak máme tady? A co pak máme tady? A na střížku? Šup.
Výborně, přesně jsem sem chtěl, přesně jsem sem chtěl. A teď jsem na tuhle tu střížku. Výborná práce a tady to vypadá, že si někdo nechal trošičku, co jsem chtěl nalézt. Pár weapon parts, jedna třaskavina, vždycky se bude hnojit, lahvičku máme, takže hnojivo, teda hnojivo víc láhví neuneseme. Dobrá, co pak máme tady na téhle straně? Ne, tady na téhle straně není nic dalšího, než jenom další postup dál a díky tomu jsme se dostali přes tyhle ty dveře. OK, fajn, rozsvítit si baterku. Můžeme si něco vyrobit? Jenom čistě teoreticky tlumič? Ne, nemáme láhev, jinak jsme na tom relativně dobře. Nemáme gafu, OK. Jsme díky tomuhle tomu, řekněme, vystaveni ne úplně ideálnímu způsobu konfliktu. Radši bych byl připravený na konflikt v rámci stealth akce a ne úplně takhle. Můžu se podívat sem? Samozřejmě, že můžu. Dobrá, je tady někde něco? Ne, tohle to vypadá, řekněme, bezpečně, takže to prolutujeme. Nádherná práce, ještě něco dalšího. Plno munice do revolveru, to jsem velice, velice rád, samozřejmě. A dostáváme tady nabídku spousty lahví, což není... Oh yes, gafa, výborně, máme gafu, ještě trošičku gafy by to chtělo. Okamžitě, okamžitě, okamžitě. Bylo jí málo, tý lepící pásky, bylo jí zatraceně málo, člověk by řekl, že to bude stačit, ale ono ne. Ono zatraceně, dobře, další lepící páska, je to jenom čtvrtka, v tuhle chvíli můžeme vyrábět. Díky bohu za tohle sto a máme aspoň dva šípy. Fajn, mohl jsem si, OK, mohl jsem si ještě boostnout můj háček, moje páčidlo, ale neudělal jsem to. No, nevadí, každopádně v tuhle chvíli pro mě je mnohem přívětivější mít minimálně, nebo minimálně aspoň tyhle ty dva šípy, které samozřejmě nám umožňujou zabíjet v absolutní tichosti. Luk je fenomenální zbraní. Oh wow, a další kartička, podívejme se na to, Randy Styles. Říkám Randy Styles. Randy Styles, výborně, obrátit. Kdo pak je Randy Styles? Vypadá to jako starší chlapík, mozek 100, a síla 80, příslušnost je žádná. Kdysi býval vědeckým partnerem doktora Ukmena a dlouho do noci pracoval na různorodých technologiích, které by lidstvu dokázaly zajistit lepší zítřky, avšak jednoho dne prostě zmizel. O několik měsíců později se začaly množit zprávy o tom, že se Styles objevil na různých místech světa. Krátký výskyt v Mexiku, rychlá zastávka v Japonsku, zmotnění v australské pustině. Při každém takovém zjevení poskytne pomoc lidem v nouzi a zase zmizí. Někteří lidé spekulují, že Styles tuto schopnost získal během nehody experimentálního kvantového teleportu doktora Ukmena, ale ten taková tvrzení rázně odmítá. Je neutrální, fajn, ten borec se mi líbí, Randy Styles je OK. Randy Styles je zatraceně OK. Myslím si, že to řadíme hned na druhý místo. Za modrou verlibu, zatím v naší kolekci, fajn. Ale konec, nechme sběratelské kartičky superhrdinských jakýchsi postaviček, nebo co to je, vlastně tuhle tu hru neznáme, jenom jestli se to sbírá, nebo se s ním potom něco hraje, vzhledem tomu, že je tam nějaká ta jakási příslušnost, vzhledem k tomu, že tam jsou jistý staty, tak předpokládám, že jsou to herní karty, ale OK. Nemáme zatím s kým hrát, fajn. Tuhle tu chvíli. Můžeme se dostat sem? OK, něco tam vidím. Něco tam vidím. Kdo pak to je? Kdo pak tohle stoje? Je to hlídka, nebo je to jenom, jen a pouze? Oh, OK, OK. Dobře, možná tohle z toho budu litovat, možná toho budu litovat. Víte co, já to prostě zkusím. OK, fajn. Jsme v pohodě? Kam zdrhnul? Kam vyrazil ven? Oh. Oh. Vedle. Tohle z toho zásah byl. Dobře, je tu moc. Tohle z toho už vyšlo. Sejmout. Máme ho. Napálit. Ještě jednu. Sesekat. Výborně, nebylo to úplně ideální, každopádně je po nich.
Fajn, nebylo to ideální a získáváme tady dopis, dobře, kdo tohle to byl? Vůdci, tady máš seznam dezertérů, OK, tohle to byl dost možná vůdc. Jiso Huang, žena Blas, jasně, Asiatka, Hispánec, Běloch, Černoch. Samozřejmě máme tady všechny, kteří v Americe, všechny rasy, které v Americe jsou. Víme, že v bednách, co ukradli, byly nějaké zbraně, tak opatrně. Bylo by lepší chytit je živé, ale rozhodně kvůli tomu neriskujte. V případě jakéhokoliv rizika máte svolení je zlikvidovat. Jestli chtěli odejít, mohli jsme se nějak domluvit, ale dezerci kombinovanou s okrádáním nemůžeme tolerovat. Musíme je exemplárně potrestat. Ať to všechno přežijete, a když ne, ať je to rychlý. Zlomte vás, Isaac. Fajn, Isaac je tady ve vedení, samozřejmě. Ještě tohle si vezmu, něco málo z vás. Nečekal jsem teda, že tam budou 4 z toho 2 klikři, ale každopádně zvládli jsme to. Bohužel nás to stálo trošičku munice, ale OK, nedá se nic dělat. Díky bohu za tu ránu, která prošla oběma dvěma tělama. Tohle už je vyzkoušený systém, nechat si je seřadit a potom jednou propálit. To už jsme zažili. Dost možná by se nám mohlo podařit vygenerovat nějaký zásoby tady z lootování, ale prosím jo. Já prosím, mohlo by to být. Dobře, je to lahev. Ne. OK, nic, dobře, fajn. OK, dobře, máme tady špetku alkoholu, ta se vždycky počítá. A tady za barem by mohla být další špetka alkoholu. Super, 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 super. Tohle jsou přesně věci, které chceme. Přesně tohle chceme. Samozřejmě nedá se ani očekávat, že by to bylo něco málo jiného. Oh, jeden hadříček, výborná práce. Tak jo, zázemí tohle z toho pubu by nám mohlo dát čistě teoreticky. Pro jistotu velice easy. Čistě teoreticky možnost nějakého lootu. Jedná se o velikou profesionální kuchyni, kterou jen tak oběhneme, abychom se... něco ostrýho. Skvělá práce, nový doplňky. Výborně, nový doplňky. Nový doplňky jsou velice žádaným bonusem a díky tomuhle tomu si můžeme vyrobit i tlumič. Budeme si ho vyrábět. Víte co, proč ne? Já si tlumič vyrobím rád, protože tlumič je fajnovou záležitostí. Došla mám pět lahev samozřejmě. Tak, máme tady další možnosti, do čeho investovat. Můžeme investovat samozřejmě rychlost pohybu v režimu naslouchání. To je fajnová věc, ale... rychlejší tichá zabití, to mi chybí 60. Máme tady, ale pozor, pozor, vážení přátelé. Máme tady rychlost míření při pohybu. 50% rychlosti pohybu, 100% do tohohle jdeme. Tohle se mi líbí, tohle se mi zatraceně líbí, dosah režimu naslouchání. Tohle jsou přesně ty věci, do kterých chci investovat a který mě tak nějak, řekněme, lákají. Tenhle ten build mi přijde příjemný. Pro jistotu si vezmu do ruky svoji pistoleros, protože proč zatraceně ne. Mrkneme se i do zadní části tady téhle hospůdky, všechno odsaď si vezmu, jeden hadřík, který jsme v tuhle chvíli použili. A trošku mě překvapuje, že jsme tady nenašli jedinou petlahev. Ale víte co, ono to nevadí, přece jenom je to chlastací hospoda. Tak, každopádně měli jsme odsaď možnost vyhlédnout ven a já nevidím žádného nepřítele. Zatím to působí relativně bezpečně. Šup. Fajn. Kam dál? Budu muset tamhle do té budovy? Nebo kam? Ještě se podíváme po tady tomhle tom prostoru, kdyby přece jenom tady bylo něco málo zajímavého. Střílený lidi. OK, jsou tu postřílení lidi. Tohle to neví... No dobře, možná to mohli být freakři, ale těžko říct, to se z tohohle z toho nepozná. Jeden krásný policejní Ford. Musím, řekněme, když to jakoby vezmu a vstáhnu, musím uznat, že například v Days Gone, tyhle ty hry jsou si totiž ve spoustě momentech strašně podobný, bylo docela příjemný lootování těch jednotlivých vozidel. Faktem zůstává zase na druhou stranu, že Days Gone byl open world se vším všudy, což samozřejmě se o lineárním příběhu a celkově lokacích The Last of Us 2 říct úplně nedá, protože tady vás to žene prostě v takovým spádovým tempu, jak už to hold Naughty Dog dělá, jenom kupředu. Ale to lootování z těch aut bylo fajn, nikdy jste nevěděli, nebo respektive potom jste se naučili takový ten jednotlivý systém, kde co získáte. OK, fajn, já tamhle vidím něco napsaného. Takže probereme ještě tady tuhle tu část. Je tady někde něco? Něco ostrýho a gafa. Myslím si, že díky tomu bychom... Ne. Ještě nejsme úplně plně vybaveni. Vezmeme to tady přes recepci kolem telefonu a vypadá to, že tady někdo někoho obětoval. Je to možný? Je tohle to možný? OK. Co pak to tu máme? Feel her love. Pocit její lásku. Nebo... Okus její lásku, dobře, je to trošičku jiný překlad, než jsem řekl já, ale všichni pochopili, o co jde. A chlapce tady oběsili, nicméně ten tady visel do doby, než úplně uhnil a pak upadnul.
Nelíbí se mi to tady, tohle se mi přestává líbit, ale nemůžu odolat tomu, abych nevylez na tenhle ten žebřík, protože tam určitě může být nějaký lutínek, který bych samozřejmě velice rád měl. Skrčím se, nebudu tady běhat jako úplný idiot. Fajn. Já sem. A opatrně sem. Je tady někde něco zajímavého. Není tady zajímavého nic, ale... Máme tady lano. OK, fajn. Můžu ho zaháknout za tyhle ty dveře? Ne, lano za dveře rozhodně zaháknout nemůžu, přirozeně. Každopádně, co s lanem máme udělat? Ještě předtím, než tady něco vůbec vyvedu, se podíváme tady všech do těchto těch míst. OK, tohle je zamčený. Dobrá. Myslím si, že pomalu aj... Dobrá. Moment. Rozbiju tohle okno. Eli, polož lano. A rozbiju tohle okno. OK, to by mohlo fungovat. V momentě, kdy přehodím lano přes něco, mohl bych být schopnej se dostat někam dál, že ano? Pojďme to vyzkoušet. Po chvíli přemýšlení mi to došlo, protože tady, vážení přátelé, máme dvě skla. Takže jedno sklo, OK, tohle to bude fungovat. A máme tady cihlu, výborně, máme tady cihlu. A druhý sklo, skvělá práce. Tak, můžeme si vzít tady tohle laníčko. Okamžitě přeběhneme sem. Tak. Tak, a teď bych měl být schopnej to lano nějakým způsobem... Dobře, fajn, možná jsem to měl udělat od někoho... Bude to tady tudy? Ne, dobře, tak tady tudy to nepůjde. Můžu ho sebrat, nepolezeme dolů, tak jo, to lano hodíme tady. Tady tudy tohle by měl být ta správná možnost, kudy ho kam hodit, že ano. Jedno zoupnutí, druhý zoupnutí a třetí zoupnutí a hop, jsme tam. Výborně, nádherná práce a čeká nás tady spousta fenomenálního lootu, nebo doufám, že fenomenál... Oh yes, máme tady jednu kartičku, na kterou se samozřejmě rovnou můžeme podívat, protože shift, OK, je to shift. Ne, shift se mi moc nelíbí a je to Society of Champions, Gale Price, 60-60. Na první pohled vypadá Gale Price jako typický puberťák s výkyvy nálad a vším, co k tomu patří. Jenže tyhle výkyvy nálad dodávají sílu její schopnosti zvyšovat rychlost hmoty a tečka, jasně. Když je šťastná, směřuje svou schopnost kolem sebe, čím zvyšuje rychlost svých spojenců a vyvádí z rovnováhy své protivníky. V případě skličenosti však veškerou sílu směřuje do sebe, což jí umožní utéct jakémukoliv nepříteli a zpomalit okolní svět do hlemíždího tempa. Ačkoliv vládne silnými schopnostmi, je velmi nepředvídatelným spojencem a snadným terčem pro motivátorčiny manipulativní triky. Fajn, tohle ta poslední věta byla strašná, uznávám, ne, ta se mi nelíbí, shift se mi nelíbí, uznávám. Není to úplně ten hrdina, kterýho bych, jakoby, možná to budou ti, kteří utekli čistě teoreticky. Simone, doufám, že si tenhle vzkaz nikdy nepřečteš. Doufám, že ho budu moc zmačkat a spálit, až se k nám vrátíš. Už je to, vlastně ani nevím, kolik je to hodin, co si odešel. Vydala jsem se tě hledat, ale spatřili mě ti blázni s kapucí. Nejdřív na mě křičeli, že jsem hříšnice a pak začali střílet. Utekla jsem zpátky a zabarikádovala se tu. Teď slyším venku jenom déšť, ale bojím se, že tam pořád jsou. Mám utéct? Mám zůstat? Jsem úplně paralyzovaná. Fajn, dobře, tak tohle to není úplně... V tuhle tu chvíli víme, proti komu stojíme, vážení přátelé. Tohle je oblast triprů. Tohle je zatracená oblast triprů a tady nebude nic zadarmo. OK, dobře, Co pak to tu... Ne, dobře, je to jenom náboj, myslel jsem si, jestli vezmeme tuhle tu brokovnici, ale je to furt jedno a to samý, to, co máme. Fajn, dobře, podíváme se, co si můžeme vyrobit. Myslím si, že... Ne, můžeme si boostnout tohle to? Ne, nemůžeme udělat vůbec nic, bohužel, takže tady nějaký ten loot budeme muset nechat, vážení přátelé. A zároveň, tenhle ten save point bude, řekl bych, ideálním místem k tomu, abychom se pro tentokrát rozešli. Vážení přátelé, stalo se toho opět, ale opět mnoho. Faktem zůstává, že jsme se vydali opět na hledání nebo po stopách Tomase. Zároveň jsme ale viděli, nebo respektive
my teď víme, že Joel se pořád nepřiznal a tyhle ty retrospektivy jsou fajn, protože to rozplítá takový to klubko mystéria, který kolem jednotlivých postav je lehce zahalený a co všechno ví oproti nám hráčům a tak dále a tak dále a tak dále, vážení přátelé. No, Inu, bylo to opět obohacující. Každopádně já už se teď na vás těším u dalšího dílu The Last of Us 2 a velice vám děkuji a zatím naviděnou.